Pro lepší orientaci v knihovně jsou knihovní prvky opatřeny náhledy, které naznačují, jaký vlastně princip mají tyto prvky splňovat. My si teď ukážeme, jakým způsobem přidělíme námi vytvořenému prvku náhled. Náhled vytváříme ve standardním prostředí Archicadu, kde si nebo můžeme i v tom prostředí GDL prvku, záleží na tom, co nám víc vyhovuje. Vždycky ovšem vycházíme z 3D okna, kde si nastavíme pohled, který chceme. Prvek by měl být nastavený v materiálech, tak jako chceme v tom náhledu vidět. To znamená přesně ten pohled, ty materiály. A potom aktivujeme fotozobrazení, kde nám vyjede finální zobrazení toho prvku v té nejlepší kvalitě nebo v té dostačující kvalitě. Tak potom stačí vlastně označit tu část, kterou chceme do toho náhledu vložit a skopírovat do schránky. Potom vlastně se dostaneme do prostředí toho prvku, takže označit prvek, soubor, knihovny a objekty, otevřít knihovní prvek a najdeme si do položky náhled, kde se nám otevře malé okno, do kterého zase menu úpravy vložíme ten skopírovaný obrázek z toho okna fotozobrazení, zavřeme a opět dáme zavřít a uložit změny. V tuto chvíli, když se podíváme do nástroje objekt, tak i ten náš prvek dostal náhled. Náhled samozřejmě můžeme úplně stejným způsobem kdykoliv změnit.